Tak, jelikož nemám úplně čas vám natáčet videa z oprav hodinek, tak aspoň něco malého na pokoukání teďka dorazilo z Indie. Přestože to tak nevypadá, tak tady je nějakých 16 hodinek z mumbajských slamů a skládek, takže můžeme udělat unpacking story, když se podíváme, co teda dorazilo, třeba se někomu z vás některý budou líbit. Tak začneme tímhletím záhadným balíčkem. Takže vidíte kalkulátorovky, celkem výjimečný, protože jsou to dotykový TC 600. Tam ta oprava bude asi velmi složitá, jestli vůbec bude možná, ale no už teďka ve mně to LCD nevyvolává úplně důvěru, ale tak jako možný je lecos, jo, tady vypadá, že byly hodně vystavený nějakýmu potu a sajrajtu, takže nevím, uvidí se teprve, až se otevřu, jestli z nich něco bude. Tak, tady máme klasické databanky, DBE30, už jste u mě viděli párkrát opravovaný. Tady je očividný problém s displejem, snad to bude jenom ta reflektivní vrstva vzadu, jinak lepší je verze, která má černý plasty než stříbřená, protože když ta stříbřenka sleze, tak je pod ní jenom takový celkem vošklivý šedý plast, se kterým se nedá nic moc dělat a ty hodinky pak dobře nevypadají. Na druhou stranu tato černá se dá rozleštit a vypadá pak celkem solidně. Tak, jo, tohle to bude docela zajímavá věc. Vidíte, že je to MAP 100. MAP 100 totiž má speciální kolečko, se kterým jezdíte na mapě a při zadání správného měřítka vám to ukáže vzdálenost, kterou se vlastně snažíte ujít, ale mechanicky je to celý takový hodně vachrlatý, takže uvidíme, do jaký míry tohle půjde, ale nebyly až za takovou strašnou cenu a vzhledem k tomu, že to prostě je v celku rarita, tak se vyplatilo je koupit. Doufám. Jo, za to riziko to někdy prostě stojí. Co tu máme dál? No jasně, máme Casiotrony. Tohle to vypadá na R16, ještě to zkouknu. No, R18 už, ale no, to v zásadě je všechno dost na jedno brdo. Jejich výhodou je, že když je člověk jednou rozchodí, tak to kulatý sklíčko se dá v celku dobře vyměnit. Tady je očividný, že je hodně poškrábaný. Jeho problém je v tom, že ty moduly jsou ještě celý vlastně v keramice, ne v plastu, takže se s nima strašně blbě pracuje, jakmile je tam nějaký problém na té desce, na té keramické desce těch spojů. Tak. Tady máme jedny lovecký. Jo, vidíte, že taky poškrábaný sklo, tady odlomený, ale jinak vypadá LCDčko celkem solidně, takže když se podaří je rozchodit, jo, a MV705 je označení, jak budou nepochybně pěkný. Tak, co to máme teďka? Něco staršího, to vypadá na Casiotrony. Ano. Jo, tak tady vůbec nevím, jestli se tohleto může povejít, rozchodit. To jsou jedny z těch prvních Casiotronů ze 74. roku. Já přemýšlím to označení, jaký je. Ono to není pořádně vidět, jo, ale
Vy si to rychle můžete klidně vygooglovat. Teď nevím, každopádně, jestli je to skutečně jedna z těch nejstarších sérií, dokonce mají World Time, takže jako kdyby se je podařilo rozchodit, tak to bude úžasný, ale no, zas tak velký naděje v ně nemám, takže uvidíme. Jo. Tady asi nějaký databanky, spíš pro zajímavost jsem bral, takže uvidíme. Jo, už v nich někdo očividně byl, protože tohle je správná orientace. Ne, nikdo v nich nebyl. Asi, ne, jo, někdo v nich byl. Tohle je správná orientace a vidíte, že ta zadní strana je opačně, takže tam v těch se už někdo hrabal. Co máme tady? Jo. Tady máme Twincepty. A co je na nich zajímavý, tak k nim je ještě originální řemínek, takže jako o to je to zajímavější. Zase pokud se podaří rozchodit, ta jejich cena není nějaká extra závratná, ty Twincepty se prodají kolem nějakých 15 stovek, 16 stovek, když jsou v nějakém ucházejícím stavu. Jo, uvidíme, jak to půjde. Tak, tady. Tohle je zajímavý, protože to je vlastně kovový pouzdro pro F200. To byla hodně velká rarita, takže to jsem tam nemohl nechat. Můžeme do prasat pouzdro. Tak je pamětí to k němu. Tak ta dostupně je. Jsou Geotrony nepoměm, zase jedny z těch nejstarších. Jo, a jestli se podaří rozchodit, netuším, ale vzhledem k tomu, že mají tuším, že se tomu říká milánský tah, jo, teďka nevím, tak pokud by to skutečně šlo, pokud by se podařilo vyčistit i pod sklíčkem ten bordel, tak to by byla věc. No. Ale ta šance na opravu těch starších Cassiotronů, to je takový 50-50, obvykle asi se z toho jako víc nevytáhne, spíše větší šance, že skutečně něco na té desce těch tišťáků fungovat nebude. A tak tady to jsou PRVčka 12 stovky. Jo, jak můžete vidět, jo, to je ta nadějná věc, že jakmile se nastaví na sluníčko, tak ten solár se na chvilku rozjede a vidíte, že to LCDčko v zásadě je trošičku vidět. Jo, z toho to je strašně dobře, protože to znamená, že to, co je tam poškozený, je jenom ta reflexní vrstva. Ne, že by to bylo jednoduché to opravit, ale v zásadě je to nejdůležitější je, že není poškozený samotný LCD, protože to kdyby bylo, tak samozřejmě se s tímhletím nedá nic moc dělat. To, co je na tady tom kusu konkrétně zajímavý, to je hlavně ten titanový tah, protože ten prostě je prakticky nesehnatelný. A i tyhle části, tyhle plasty, kterými se to připoje vlastně k pouzdru, ty jsou naprosto unikátní. Na eBay jsem je zkoušel schánět a jenom tady ten jeden přiblblej plast vyjde na nějakých 800 korun, jo, takže tohle to nebylo moc složitý se rozhodnout je koupit, protože tam ty mají samý pozitiva vlastně tyhle. Tak, co tu máme dál? Tak, jasně, tak vy víte, že na ty Cassiotrony si potrpím, takže tady jsou ještě jedny, jo, jako sklíčko dostalo zabrat, pravděpodobně nebudou fungovat, ale už jenom kvůli tahu, tah je trošičku jetej, no, uvidím, tak se možná povede ještě opravit, to se uvidí, ale v zásadě jako jinak je to strašně pěkný stroj, takže kdyby se podařilo ho rozjet, no tak to bude úžasný. Tak co tu máme dál? Tak, jasně, SPF 40, jedny z těch protreků, který nesklamou. Jo, nemají solár, ale je to v zásadě dobře, protože se prostě nevybíjí
ne, protože se prostě dá spolehnout na to, že je tam takový baterky, kolik potřebujete, nepotřebujete sluníčko, můžou být v šuplíku ukládaný, samozřejmě musí být ukládaný nějak šikovně, protože když vytečou baterky do tohohle, tak je to v zásadě konečná. Tyhle ty moduly se pak strašně blbě, nebo respektive ty tištěné desky se strašně blbě opravujou, když je s nima něco špatně z důvodu vytečení baterky. No tady je samozřejmě očividný ten leak na tom displeji, ale vzhledem k tomu, že těch SP40 už jsem opravoval víc a jo, je tam taky taková 50% úspěšnost, tak si myslím, že to LCčko, tady to vypadá, že je toto spodní, že bych někde mohl mít i náhradní, takže uvidíme, to by mohlo být. No samozřejmě je otázku, jestli do toho vytekly ty baterky taky nebo ne, protože to je pak většinou těžký hledání toho problému. Tak, co máme tady? Tak jo, tady jedny nástupce Cassiotronů, jo, už takový druhá půlka 70, vlastně nevím, co to konkrétně je tohleto vůbec. Dost možná to může být nějaká kopie sfalšovaná, protože v Indii je jich spousta. Jo, tady tvrdí, že je to 54 QS16. Já si tím nejsem až tak úplně jistý, podle toho, jak vypadají zezadu, takže prostě až je rozdělám, tak to budu vidět jistě. Zatím ještě tam ta jistota rozhodně není. Jo, už jenom když se člověk podívá na to dýnko, tak prostě to není úplně klasicky tisklý, takže uvidíme. Tady uvidíme. Tak co tu máme dál? Tady to vypadá. Aha, jasně. Tady takový kulatiny, u kterých moc nepředpokládám, že by se povedly rozchodit, ale stát se může ledasco a tyhle ty multigrafový Cassia prostě mají něco do sebe. Tady konkrétně GPX 2100, jo, je očividný, že jsou tu problémy s polarizační fólií, jsou tu nějaký bublinky, je tam relativně hodně špíny, takže těžko říct, co najdeme vevnitř, ale zase výhodou je kulatý sklíčko, který jakmile je prostě kulatý, kruhový, tak víte, že půjde vyměnit. Jo? Takže tady v tomhletom případě, jak je poškrábaný až hrůza, jo? Konec konců je to slyšet možná i na mikrofonu, tak no, to pak hodně prokoukne. No. Jo, takže taky takový zajímavý model. No a už jenom dva poslední kousky. Takže tady ani nevím, co to může být. Aha. Tak. V53, ale V53 i s plavcem, takže zase celkem výjimečný model a musím konkrétně tady u toho říct, že teda ve velice pěkném stavu. Ne, že by sklíčko bylo úplně v panenském stavu, ale je ve velice pěkném stavu, takže když se povede rozchodit modul, což nebejvá vždycky u V53 jako jednoduchý, no, tak to taky budou pěkný fešandy. Jo a hlavně samozřejmě zase 24-hodinový mód, podsvícení, to jsou všechno věci, které už tak nějak člověk dneska očekává od těch třeba hodinek, co chce nosit jako daily. To už je prostě takový základ. Tak a poslední kousky, co tu mám, tak je to oranžový, jo, to možná je na tom videu vidět. Je to i žlutý. A to z toho důvodu, že je to prostě především vyšisovaný od sluníčka, jako většina z těch hodinek prostě z Indie bejvá. No, takže
Vidíte Filmwatche, jedny z nejvyhledávanějších Filmwatchů, co jsou. Tohle to jsou FS02. Vy víte, že FS01 se celkem prodávají. Ta hlavní obtíž u nich je tah. Jo, protože tah se zasunuje sem do tady těch skulinek a sehnat originální tah, který by nebyl vyloženě na vyhození, to je prakticky nemožný. A tady, když koukám na tenhle, tak sice má už jako leco za sebou, ale vypadá dobře. Takže kdyby čirou náhodou to LCDčko fungovalo, tak tohle to bude nádherný příspěvek do sbírky, kterou teda sice nemám, ale mám spoustu hodinek. No a tady vidím sice různý praskliny, poškrábaný sklíčko, ale zase, když se nad tím zamyslím, je určitá šance, že by třeba tohleto, když se to vezme velice opatrně, šlo trošičku rozleštit a nemuselo by to být nějak problematický. No, takže pánové a dámy, unpacking je hotové, takže snad to pro vás bylo alespoň trochu zajímavý.